pozitiv. Vyndej, opatrně přilož na okno, nech prosvítit. A řekni, jak to bylo v tom výseku paměti, jak jim prostupuje nový příběh, jak je v něm kus větve nebo ptačího křídla, čeho si, co tam nepatří. Pak řekni, jak to bylo a co je nejasné v prosvícené paměti. Noční diapozity. Tak tohle vážně nevím, co by to mohlo být. Fluoreskující palec vystupující z rámu, jak rentgen. Bliknutí noční obchůzky po hospodách, nebo to může být něco jiného, docela obyčejného. Šmouha líčidla na objektiv. Zima, diapozity. Tvá první zima. Končetiny zvířete natažené a napjaté, mršina tlí, občas o ní zavadí auto. Horký den končí závanem chladu. Spocené čelo pod kulichem, barevná kombinéza klimbá závějí a první kroky jsou stuhlé. Horkost v kombinéze je protiváhou omrzlých palců na napjatých končetinách. Tělo padá do závěje. Horký den končí. Thank you.